Pěvecký sbor Beseda již několik let pořádá po Vánocích koncert pro klienty meziříčského hospice Citadela. Nejinak tomu bylo i letos. Bude to asi 11 skladeb, které tady po sobě zaspíváme návštěvníkům a vždy se setkali s velikým takovým přijetím. Pro nás je vystoupení pěveckého sboru Beseda vždycky opravdu takovým milým potěšením v tom mezivánočním čase, protože přicházejí vždycky nejenom s krásnou písničkou, ale právě i s tou nádhernou zvěstí, kterou Vánoce provází. S Besedou si rád zaspívá i meziříčský místostarosta Josef Vrátník. Je to přeladění na úplně jinou vlnu, než člověk běžně v zaměstnání. Je to jakási duševní hygiena. A obohacuje mě to tím, že je to setkání s příjemnýma lidma a myslím si, že i v tom vánočním čase, když člověk může přijít tady do takovéto zařízení a předat trochu té vánoční atmosféry, je to takové vnitřní uspokojení, že člověk udělá malinký dobrý skutek. Pro naše klienty, ať už tady na hospici, anebo na domově, je to navíc krásný umělecký zážitek. Mnozí se vlastně třeba po dlouhá léta neměli možnost zúčastnit některého třeba z kultury, vystoupení právě kvůli závažnosti jejich zdravotního stavu. Beseda zaspívala i klientům nového senior parku a domova pro seniory meziříčské diakonie. Pro ty chvíle života, které jsou mnohdy spojené s bolestí, s nemocí a s utrpením, jsou přece jenom pro tento okamžik daleko pěknější. Takže je to krásný zážitek, za který moc děkujeme a jsme za tuto spolupráci vámi vděční. Pěvecký sbor Beseda je nejstarší kulturní spolek ve Valašském Meziříčí. Byl založen v roce 1862. Má zhruba 30 členů a působí pod kulturním zařízením města. V loňském roce jeho činnost podpořilo město finanční částkou z výhry v soutěži Obec přátelská rodině.